poslechu vyprávění o sedmi božstvích, kteří představují sedm amuletů a kteří jsou zároveň zástupci různých náboženských a filozofických směrů. Všichni božstvi vyjmenovaní i napsaní ve znakové podobě. Jen jeden jediný pochází z původního japonského náboženství Shinto, a to je bůžek Ebisu. Další tři, Benzaiten, Bishamonten a Daikokuten, byly původně božské nebo nebesnosti ve vyšší rovině než lidé. Říkalo se jim Déva, japonsky Tembu, a jejich prapůvod je hinduistický. Poslední tři božci jsou čínské, taoisticko-buddhistické provenience a jejich cesta do Japonska nebyla tak dlouhá jako božstev z Indie. Bůžku je sedm asi proto, že sedmička je šťastné číslo. Je sedm planet, sedm hvězd velkého vozu, sedm čínských mudrců v bambusovém houští a podobně. Bůžkové se vyskytují už ve vyprávěních tzv. Otogizoshi v 15. století, jen jejich počet není ještě ustálený. Až do 17. století jsou různě přeskupováni, někdy mezi nimi chybí Benzaiten nebo Fukurokuju, jindy se přidává ještě další bohyně Kichijoten. Podle pověstí dal sedm bůžků dohromady mních Tenkai v 17. století, protože chtěl zobrazit sedm úžasných vlastností šoguna Tokugawa Iemitsua, a to dlouhověkost, tu znázorňuje bůžek Jurojin, bohatství, to je Daikoku, popularita, to je Fukurokuju, otevřenost a upřímnost, tady funguje Ebisu, laskavost, Benzaiten, důstojnost, Bishamonten, velkodušnost a ušlechtilost, a to je bůžek Hotei. Ale to je jen pověst, stejně jako pověst o tom, že bůžkové na nový rok přijíždějí na lodi pokladů, takzvané takarabune, a dále si člověk jejich obrázek pod polštář, celý příští rok bude šťastný, prosperující. Loď pokladů je čistě japonský přídavek. Tady je vyobrazena loď pokladu Takarabune z Bůžky pro štěstí, jak ji nakreslil slavný autor dřevořezu Hiroshige. Když se podíváte blíže, identifikujete i další symboly dlouhověkosti a štěstí, jako je drak, jeřáb, želva, hora Fuji, možná ještě pár dalších. V 19. století se konaly poutě, někde se praktikují ještě dnes první tři dny v lednu. Během těchto poutí se sbírala razítka, takzvané Kinen Shikishi. Slavná byla pouť v dnešním Tokiu ve čtvrti Janaka a jmenovala se Janaka Shichifukujin Meguri. Loď pokladu je reliefně zobrazena i na mečové záštitě ve tvaru Mokko jako relief zdůrazněný barevnými kovy na takzvaném povrchu rybích jiker, japonsky Nanako. Želva a jeřáb jsou přidány jako symboly dlouhověkosti. Loď pokladů vezla pokladů mnoho, tady jsou vypočítány ty nejdůležitější, některé z nich jsou zároveň atributy jednotlivých božstev, podle kterých je možné bůžky identifikovat, jako je třeba kouzelná palička, která patří k bůžkovi Daikokuovi, svitky zase k Fukurokujuovi nebo Jurojinovi. Bůžkové bývají často zobrazováni pohromadě, jako v tomto případě na řezbách v kosti nebo slonovině. Těmto artefaktům se říká souborně okimono, neboli předměty k dekoraci. Původně byly určeny pro výklenek tokonoma, ale velké popularity dosáhly okimona v 19. století, když se země otevřela cizincům a ti je začali skupovat jako malé a velmi krásné suvenýry. Okimono mohlo být i ze dřeva, případně s kombinací různých materiálů. V případě kosti nebo slonoviny byly detaily dobarvovány. Okimono nemuselo pozůstávat jen ze sedmi bůžků pro štěstí, ale třeba zobrazovalo další symboly, například dlouhověkosti, jako želva s jeřábem, nebo skupinu myší jako symbol bohatství, protože tam, kde jsou myši, tam je i rýže. Či roztomilá štěňátka, těch námětů bylo opravdu hodně. Ještě jeden příklad okimona z bůžky pro štěstí ze všech stran. Bůžku nemuselo být všech sedm pohromadě, řezbář si mohl vybrat třeba jen ty své oblíbené. Poznají se snadno, protože každý má svůj atribut. Daikoku žoky s rýží, paličku s char a charakteristickou čepičku. Ebisu drží prut a rybu pražmu, Hotei má velké břicho,
Benzaten je vybaven loutnou, Bishamonten mívá v rukou obvykle pagodu, Fukurokuju a Jurojin mívají hůl, svitek a také protaženou hlavu do výšky. Součástí soupravy meče byl malý nožík, zastrčený v pochvě tak, že vykukovala jen střenka. A tato střenka, nazývaná kodzuka, bývala velmi ozdobná. Na této je zrovna všech sedm bůžků pro štěstí jako reliéf se zlatými detaily. Další příklad, kde se mohly uplatnit bůžkové pro štěstí, je pokrývka na dary Fukusa. Byla to pokrývka na velmi honosné tvary a proto byla vyráběna z drahých materiálů. Jednalo se obvykle o hedvábí nebo brokát o rozměrech zhruba 40 x 50 cm. Tahle pokrývka na dary je z hedvábí, na něm je namalována loď pokladu na moři a celý obraz je ještě doplněn výšivkou. Tady jsou zobrazeni bůžci pro štěstí na paravánu, který se používal jako zástěna u lůžka, proto se mu doslova říkalo polštářový paraván, makura biobu. Japonské tradiční domy jsou proslulé tím, že v zimě všude vane průvan. Tenhle paraván měl zabránit, aby spáči foukalo na hlavu. Paraván je dvojdílný, malba je provedena tuší a barvami na papíře. Malířem tohoto díla je patrně Kobayashi Kiyochika, malíř druhé poloviny 19. století a samého počátku 20. století, případně některý z jeho žáků. Paraván je vysoký 82 cm a široký 1,70 m. Další dva příklady bůžku pro štěstí, tentokrát v kontrastu skutečně výjimečného díla vlevo. To je velmi cenný dřevořez autora Isody Koryusa, je asi z roku 1770. Dřevořez má úzký, dlouhý formát, kterému se říká hashirae. A vpravo kýčovitá podoba bůžku vyvedená v hnědě glazované kamenině někdy ze 30. let 20. století. Nemuselo být všech sedm bůžků vždycky pohromadě. Dva nejoblíbenější jsou rozhodně Daikoku a Ebisu, jak jsou tady společně v kovovém odlitku. A vpravo se k ním přidává ještě Benzaiten. Všichni tři jsou vyřezány ze slonoviny. Opět Daikoku a Ebisu, tentokrát vyřezáni ze dřeva v poměrně jednoduchém stylu. Detaily jsou dobarvené. Tyto talismany přivezl z Japonska major Vojtěch Šik. On se vypravil do Japonska v nešťastném roce 1914 a když tam složitou cestou dojel, dostal poštou povolávací rozkaz do armády a musel narukovat, tudíž se musel okamžitě vrátit. Pak se tam vypravil ještě jednou mezi lety 1920 a 1923 a zřejmě z těchto let také pochází tyto dva artefakty patrně lidového umění. Masky Ebisua a Daikoku a nahoře jsou vyrobeny z papírové hmoty a patrně sloužily jako talismany. Figurky stejných bůžků dole jsou z polychromované hlíny a patří také mezi akvizice Vojtěcha Šika. A ještě dvě další masky Ebisua a Daikoku a tentokrát určené nikoli pro divadlo, ale jako výzdoba nebo amulet k zavěšený na zeď. Také jsou vyrobeny z papírové hmoty. A ještě dva příklady obou těchto bůžků jako řezby ve dřevě vysoké asi 80 cm a umístěné ve svatyni. Za malý obnos v podobě mincí hozených do otvoru si můžete zajistit bohatství a prosperitu. A teď k jednotlivým bůžkům podrobněji. Nejprve snad ten nejpopulárnější a tím je Daikoku. Píše se znaky znamenajícími velký černý a to má své opodstatnění, protože původně patřil mezi jeden druh buddhistických ochránců nauky, kterým se říkalo Dharmapála, a mezi takzvané božstva Mahakála, která měla strašlivé vzezření a bývala zobrazována s černým tělem. Z těchto spíše destruktivních božstev se pak například v Tibetu stala božstva ochraná a do Japonska se dostal jediný z nich, a to právě Daikoku v ryze pozitivní funkci. Nejstarší obrázek tohoto božstva pochází z období Heian z chrámu Kanzeonji ve Fukuoce. Na těchto třech dřevořezech, ten nalevo od malíře Sadatory a dva napravo patrně od malíře Eisena, jsou vidět Daikoku s Ebisuem.
Daikoku bývá totiž také stotožňován se šintoistickým božstvem O Kuninushi no Mikoto a Ebisu bývá považován za jeho syna. Jsou tu patrné některé Daikokuovy atributy jako velký pytel nebo žok s rýží značící prosperitu. Průvodcem Daikokua bývá krysa, protože kde je rýže, tam jsou krysy, tam je bohatství. Vlevo jeden příklad nepříliš hezkého bůžka Daikokua sedícího na žocích rýže. Uprostřed vidíte dřevořez Utagawy Kuninaoa prvního, úzký dřevořez, kterému se říká Hashirae, a úplně vpravo barevný dřevořez, stylizovaný obrázek všech bůžků pro štěstí ve svatyňce. Traduje se, že bůžek Daikoku se vyskytuje v šesti formách nebo podobách, například jako Biku Daikoku, to znamená podoba mnicha s paličkou a vajrou, Oikara Daikoku jako syn Šivy, princ s mečem a vajrou, Yasha Daikoku, princ pobíjející démony, nebo Mahakara Daikoku Nyo, žena s pytlem rýže na hlavě, projev Kálí Šivovy manželky, nebo Shinda Daikoku, což je chlapec s perlou všemoci, nebo Mahakara Daikoku ještě jednou, nejpopulárnější verze, kdy sedí na žocích rýže. Tady je právě ta nejznámější a nejtradičnější podoba bůžka Daikoku a na černobílém dřevořezu jako amuletu z chrámu Kiyomizu-dera vlevo a jako porcelánová bohatě barvená glazovaná plastika. Zajímavá legenda vypráví o tom, jak ostatní buddhistické idoly záviděli Daikokuovi jeho popularitu a chtěli se ho zbavit. Král podsvětí Emao na něj proto poslal ďáblíka Shiroa, aby Daikokua zabil. Vlaštovka sice ďáblíka zavedla do Daikokuova obydlí, ale ten nebyl doma. Proto se ďáblík snažil dostat alespoň do skladiště. Daikoku zjistil, že se děje nějaká nepravost a poslal krysu, aby vyzvěděla, co se děje. Krysa uviděla ďáblíka, běžela do zahrady, utrhla cesmínu a ďáblíka zahnala do říše podsvětí zpátky. Další příklady, jak může vypadat bůžek Daikoku. Upozornila bych na obrázek barevný nahoře uprostřed, což je černobílý dřevořez patrně vybarvovaný přes šablonu. Jedná se o dětskou hračku z papíru, která se dá mírně nafouknout, takže je pak postavička trojrozměrná. Daikoku tu sedí na králíkovi, i když dotyčné zvíře vypadá poněkud divně. A naposledy Daikoku jako ozdobný knoflík Necuke k pánskému kimonu. Zejména na obrázku vpravo vyniká palička, která, když se s ní udeří, plní všechna přání. O bůžkovi Ebisuovi už byla řeč, tak jenom shrnutí, nad čím drží ochranou ruku a jak vypadá. Bůžek práce, profese, hojného rybolovu, domácnosti, obvykle má na sobě tradiční kalhoty hakama, na hlavě složenou čapku, kazaori eboshi a v jedné ruce rybářský prut. Podle jména by jeho původním sídlem mohl být ostrov Hokkaido, ale slovo Ebisu také znamená cizinec, člověk zdaleka. Tím připomíná jiné slovo marebito. Tak byli pojmenováni božští hosté, tedy ti, kteří zdaleka nebo z jiného světa přinášejí štěstí a požehnání. Hotei, třetí z bůžků, je zobrazován jako tlustý holohlavý mnich, nese objemný vak, má velké většinou obnažené břicho, které má naznačovat jeho vyrovnanost, spokojenost a dobrosrdečnost. Je také velmi populární, dokonce ho lze vidět i v některých našich orientálních obchodech. Někdy má v ruce čínský vějíř, někdy malé sítko, někdy je kreslen na voze a někdy jako by celá jeho postava tvořila japonský znak pro srdce. V každém případě se do Japonska dostal z Číny. Podle legend to byla skutečná postava, čínský mnich vlastním jménem Chichi. Japonsky se znaky, kterými se píše jeho jméno, čtou Keishi. Žil údajně v dnešní provincii Zhejiang, byl žebravým mnichem a vykládačem budoucnosti. Na otázky, které mu lidé kladli na tržištích a ve vesnicích, kudy procházel, dával odpovědi hodné zenového filozofa. V roce 1916 přišel do chrámu Bodhisattvy Maitreyi a složil na jeho oslavu báseň,
která se stala tak známou, že ho lidé začali považovat za samotné převtělení bodhisattvy Maitreyi. Proto je tento text doplněn třemi podobami bodhisattvy Maitreyi. Maitreya se japonsky nazývá Miroku Bosatsu a je to bodhisattva budoucnosti. Byl oblíbené v 7. století a v 9. století ho přijala sekta Shingon do svého panteonu. Věří se, že Miroku Bosatsu se jednoho dne stane Budhou a přijde spasit lidstvo. Bodhisattvové na obrázcích pocházejí z Nary. Vlevo nahoře je to řezba ve dřevě vysoká 87 cm a je ze 7. století. Vpravo nahoře je Miroku z chrámu Koryuji také v Naře, také ze 7. století a skoro stejně velký, 84 cm. A poslední vpravo dole je Miroku rovněž ze 7. století a z chrámu Koryuji, o trochu menší, vysoký jen 66 cm, ale také je to řezba ve dřevě. Nejcharakterističtější podoby čínského putaje, tedy japonského hoteje, vypadají jako tyto řezby ve slonovině. Hotej je stělesněním zenového buddhismu. Kromě dřevořezu vpravo nahoře se tady představuje jako okimono nebo jako ozdobný knoflík necuke. Hotej je často zobrazován s dětmi, jako v tomto případě. Vlevo je řezba ve slonovině a vpravo porcelánová a kameninová podoba. Další veselá zpodobnění spokojeného bůžka, tentokrát jako porcelánová figurka nebo bohatě barvená kamenina. A poslední ukázky tentokrát jednobarevného bůžka, ať už samotného nebo s dítětem. Fukurokuju je bůžek dlouhého života a moudrosti, původně to byl taoistický mudrc. Bývá zobrazován s protáhlou hlavou a ve starobylém hávu. V ruce drží svitek nebo vějíř a často ho doprovázejí další symboly dlouhověkosti jako jeřáb nebo jelen. Ale jeho průvodce může být i želva jako symbol dlouhověkosti nebo i netopír. Netopír je symbolem štěstí a to kvůli čtení znaku, kterým se píše. To čtení je fuku, stejné jako se čte japonsky štěstí. Vlevo je fukurokuju podobněn na černobílém dřevořezu a vpravo jako maska z papírové hmoty, nikoli pro divadlo, ale jako talisman. Tři řezby ve slonovině jako ozdobné knoflíky necuke spodobňují bůžky dlouhověkosti fukurokujua nebo jurojina. Oba bůžkové se sobě velice podobají, je velmi těžké je rozlišit. A další tři podoby také jako drobné řezby ve slonovině. A poslední tři ukázky jako řezby ve slonovině. Nahoře vlevo s bohyní Okamé, dole s dítětem a vpravo s dítětem na žebříku. A bůžek, jak ho nakreslil slavný malíř dřevořezů mistr Kunisada a jak ho vyrobil neznámý umělec jako bohatě barvenou plastiku z porcelánu. Jak už bylo řečeno, fukurokuju trochu splývá s jurojinem, také bůžkem moudrosti dlouhého a spokojeného stáří. Jurojin bývá zobrazován jako stařec s dlouhým plnovousem. V ruce drží hůl, případně svitek. Má rád sake, ale nikdy není opilý. Jeho průvodci jsou další symboly dlouhého života, jeřáb, jelen nebo želva. Bůžek pochází z Číny, jeho předobrazem je čínské božstvo Shoulao, známé už za dynastie Han jako jedno ze tří hvězd, to je božstev dlouhověkosti. Podle legendy se mu jako obětina má dávat sake. Jurojin si pak poklepe na hlavu a předá dárci obětiny něco ze své moudrosti. Dva příklady bůžka Jurojina jako malé okimono ze slonoviny a jako větší porcelánová plastika. Jedna z legend vypráví, jak byl Jurojin pozván na recepci k císaři a holedbal se tam, že vypije tolik vína, kolik se mu zlíbí. A opravdu vypil asi 150 litrů. Druhý den přišel císaři poděkovat a předpověděl mu dlouhý život. Benten nebo Benzaiten je jediná ženská bohyně mezi bůžky pro štěstí. Byla původně ve védické mytologii bohyní posvátné řeky a následně všech vod, a to už od 5. století před naším letopočtem.
Ve 4. století našeho letopočtu se dostala do Číny. Jinak se traduje, že původně byla v indickém hinduismu bohyní Sarasvatý, uctívali ji áryovské kmeny jako bohyni řeči a výmluvnosti, božského slova, učenosti a intuice i jako manželku Brahmovu. Také sanskrt a písmo Devanagari jí vděčí za svůj vznik. Je rovněž patronkou umění, zejména hudby. Několik podob bohyně Benten barevný dřevořez vpravo namaloval Utagawa Kunisada II. Jedná se o Benten a Raijina, bůžka hromu. Je to list ze série Gohengeno Uchi z poloviny 19. století. Vlevo nahoře pak řezba ve slonovině, dole uprostřed jako drobné okimono a vlevo dole jako plastika z chrámu. Asi proto, že splývá z bohyní vod, bývají svatyně bohyně Benten často u moře. Jedna z nejproslavenějších je ta na ostrovku Enoshima u Kamakury, kam se vydávají milenci a manželé, ale také ženy, které si přejí otěhotnět. Jedna legenda vypráví, jak se Bunsho, dcera lenního pána Shimyosua, modlila k Benten, aby jí dala syna. Tak dlouho se modlila, až jednoho dne porodila 500 vajec. Byla celá vyděšená, jaké příšery se asi z vajec vyklubou, a proto dala vejce do košíku a poslala je po řece Rinzu. Rybář po proudu je vylovil a uložil do teplého písku. Byl velmi překvapen, když se z vajec vylíhli chlapci místo kuřat. Nevěděl, co si s tolika dětmi má počít a jak je uživí. Až mu někdo poradil, ať se obrátí o pomoc k laskavé pánově dceři Bunsho. A tak se chlapci dostali zpět a jejich matka jim dala řádné vychování. Dva přenosné malé oltáře na levé straně obsahují sošku bohyně Benzaiten v její lehce pozměněné podobě. I plastika vpravo znázorňuje totéž, a to bohyni Uga Benzaiten. V Shinto v 11. a 12. století existovalo božstvo dobré úrody. Bylo to božstvo s tělem hada a hlavou člověka, jak je vidět na obrázku uprostřed nahoře. Božstvo mohlo být rodu mužského i ženského. Jmenovalo se Ugajin. Toto božstvo splynulo z Benten a vznikla jiná podoba bohyně Benten, a to Uga Benzaiten, nebo Uga Benten. Bishamonten pochází z indické folklorní tradice. Hinduistické božstvo pokladů a vládce Jákšů Kubera v sanskrtu Vajšravána se stal i v Japonsku jedním ze sedmi bůžků pro štěstí. Také se mu říká Tamonten, jeden z nebeských králů, a je považován za jednoho ze strážců, a to severní strany. V čínské mytologii pak má jméno Černý válečník, Genbu. V Japonsku bývá spojován s Hachimanem. Jinak Bishamonten trestá všechny, kdo páchají zlé skutky. Jeho atributem bývá miniatura pagody na dlani, oštěp, případně brnění. Považuje se také za božstvo válečníků. Podle legendy zachránil Bishamonten prince Šoltoku Tajšiho ve válce proti Moriovi, nepříteli buddhismu. Pět podob Bishamontena jako jednoho z nebeských králů, jako ochránce a pána severu a bojovníka s nájezdníky, jako jednoho z nebeských bytostí Déva, jako jednoho z 28 strážců, mezi které patří třeba i tisícruká Kanon, a jako jednoho ze sedmi bůžků pro štěstí. Tři skulptury představující Bishamontena vlevo nahoře jako drobná řezba ve slonovině, uprostřed jako řezba ve dřevě vysoká asi 35 cm, patrně pocházející z nějakého domácího oltáře. Spolu s Bishamontenem jsou tu zobrazeni dva králové Nio. A naposledy vpravo Bishamonten stojící na poražené démonické bohyni Jiten. I mušketýři byli vlastně čtyři a ne tři, jak se uvádí v názvu oblíbeného díla. I sedm bůžků pro štěstí je vlastně osm bůžků pro štěstí, protože k ní bývá přiřazována bohyně Kichijoten, původně Lakšmí, manželka Višnua, bohyně bohatství, plodnosti a krásy. Do Japonska se dostala už v době Nara a obvykle bývala zobrazována jako vysoce postavená dáma čínského období Tang. Měla na sobě krásně vyšívané šaty a pracně zdobenou hlavu.
Často se o ní vyprávějí legendy, že je sestrou bohyně Karitejmo a manželkou Bishamontena. Také se často zaměňuje s Benzai Ten. Tři obrázky s popiskami ukazují bohyni Kitičoten v různých provedeních. Třemi barevnými dřevořezy z bůžky pro štěstí bych se ráda rozloučila. Pokud vám připadalo, že bylo málo obrázků a podob bůžků, zadejte si prosím do vyhledavače anglický termín Gods of Fortune a jistě najdete stovky dalších podob bůžků pro štěstí. Ať přinesou štěstí i vám. Děkuji za pozornost.